lidi, vítejte u mého nového videa Left 4 Dead 2 u pokračování. Vidíte, že jsem se stáhnul mod, jakoby jenom prostě mod Minecraft paňáčku. Byste mě měli slyšet líp? Nevím, jestli z této hry ještě něco slyšíte, ale je tu se mnou i Ninja. Čau. No, a můžeme jít na věc. Bohužel mod na ty Minecraft zombíky, ten jsem si tam nestihl dát, takže to jsou opravdoví zombíci. Čekej na mě. Je to pak jakoby takový víc realističtější. Čipneš. Co když se na to dívají malí děti? Já tam nedal tu upomínku. Ne, čekaj, se jdu doplnit tu. Naboj. Ty tam žádný nejsou. Když si ti zase klikneš na tu pistol, tak si celou doplníš. A na co ji doplňuješ? Šetřím. No, šetřím. Tady ti nakladě. Dobře. Už ti jdu. Sám to přece nedáš. Možná, že jo. A tam je Juki, nebo kdo? Jo, jo, jo. Teďka na tebe. Omg, omg. Kváď! Kváď! Koak nebo Jokio. Coach. Coach ho zabil. A to... Bumer. Kde? Aha. Ninja ho zabil, umrá. Když je tam má ten zadek. Mhm. Vítáme se další. Hej, on tam fetuje. Jointa. To je hajzel. Kde je charger? Aha. Ty vole. Zase coach. No, jak... Ten má tu brokádu. Tenhle je můj. Ach jo, kdo zabil? Já. No, jaký debil. Ne, nezabil. Já jsem ho podráždil. Teď už jsem ho zabil. Fuj, jsem se lek, že to čarodějnice. Slyšíš Jokýho? Slyšel, tam brečí. Ale vlastně já jsem si vypozl. Slyšíš Jokýho? Aha, zase Joký, tamhle. Zdrhej. No, sakra. Ty bude zase coach. A jde to někam. To bude ten nejlepší na té tabulce. Hmm. Teď ty má tu brokádu. Hej, čum. Čum, Spider. Spider. Ty říkáš Spider jako Spider. Spider. Vždycky rozumím jako Spider. No. Oh. Jo. Ochránil jsem tě. A jsi si říkal, že vás budu krejt ze zadu. Jo, a krém mi tebe. Oni lezou přes ten nákladňák. Jsou chytrý. Od Walking Dead oni už umí lézt a běhat. I když mají v hlavě guláš, tak něco pochytili. Já pádla. Zemři. No, ty jsi to musel obcházet, já jsem to prostě přelez. Já jsem si to neobcházel. To jsi až tam byl. Protože tam byly prášky. Čum na chargera. Hehe, ach jo, ty jsi zabil. Hej, jo, to je jiný náklad, jak to nic není. Hej, kudy jdem? Spodem. No dobře, když to říkáš. Já jsem po tobě střelil, nevadí. Ty ve všude tu fetujou. Hej, pistolka. Když jsme otevřeme prostředí, tak na tebe vyběhnou ze všech stran. Tak tu si nechám. Fakt? Hm? Já nevím, si nechám to. A Rigla, ty jo, čum na tu kopu. Jo, to asi zabil, jo, to auto. Čum boomer, aha. Ano. Já střel do zadku. Do čeho jinýho, když má zadek větší než hlavu. Než hlavu. Aha. A zase je Spider. Zemři. On mi zdrhl. Kde je Spider? Cílem do prázdna, víš, takže nevím. Tamhle je za rohem. Ne, to není on.
Jsou malinký. Tady někdo byl. Zkusím asi zemřel. Zkusím asi kill. Ježiši, je tu bouchám, jak kde bylo, oni furt žijou. Bum, bum. Hej, tamhle je. A já ho zabil. Tohle jsme přece nemohli udělat. Juki. Čaky, čaky, čaky. Čum na to, jo? Zembr. Čum, on tam blije, te čuně. Hele, tady je sniperka. Sakra, tu si beru. A proč? Hej, už jim mám i já. Sniperka je nejlepší. Šiši, tak umři, ne? Si to přibliž. No, vždyť jo. Watch out. Zůstaneme na střeše. Tam je bezpečno. Nevím, tam je na nás běží jedna. Získal jsem taky. Ty máš tu kyselinu? Ne, já mám. Headshot. Zadá. Další to headshot. Headshot. Já mu to odstřela hlavu. Vidíte jo, ne. Tak tu holku mi ne. Headshot. Pum. Tíhej, úplně odprajsknu headshot. Další headshot. Ty víš, že jsem vylezl. Tam svítí ti to auto. Hele, smoker, ty vole. Kde svítí? Tamhle dole. No to jo, ale přesto jsme se ještě nedostali. Čum, jak po sobě jdou, jsou blbí. A sakra, horda. Určitě. No to je v pohodě, já je budu střílet odsud. Tak jo. A někdo mi píše. A na to peču, teďkon. Abych udíšel hej, vystřed. Chargera, tamhle. A jdem do něj sniperku. Tve, hej, on to nepřeskočí. Protože je tak tlustý. Aha, on toto přeskočil. To byl blbej. Jo? A hajzl. Přesně, tak jdem dolů. Jedu na ten nákladňák. Co tu děláš? Čum na ně. Hej, do koulí, aha, ustřelil jsem mu úplně nohu. A jde to vidět ve videu. Tahle taky dostala headshot. Ten taky ani o tom nevěděl. To, tam toho mi nech. Sorry, ale on se tam nějak opíral. Já mu ustřelil lítko, co je to jedno, spadlo. Jo, viď. Jsem do toho. My chceme žít, oni. Dolů. A já vím. Hej, tam to auto, ale má alarm, bacha na to. Čum na to. Oh. Já se snaží vylézt. Kdo mi píše? Někdo mi napsal na mobil. Se divím. Dej si vybrat co. Se divím, mě nikdo nepíše. Aha, T-Mobile. Tak to je zase nějaká kravina. A pak si to přeští, jestli to není o tý synce nebo takové. Vážený zákazníku, moc vám přejeme, dobrou noc. Ty úplně, jak se hej, boomer vole, boomer. Omg, kdo mě napadl ze zadu, jaký hulvát? Já, zvrač. Jsi hulvát. Čum na to, když. Hej, kytara, beru prásky. Ty už dvoje pistolky. Dobře. Čum na to, ono tam hoří. Kdo pak to asi zapálil? Jaký hulva. A ten ironcík má jednu ruku obří, tu druhou úplně malinkatu. Jako hodně. O. Tvá tank. Aha, awais. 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 Sakra. Čudem jen. Kdo ho zabil? Acha, za tebou. Tady tamhle jsou nějaký blbci.
Headshot, headshot. Spider. Headshot. Já nevím, jak se odsud dostat. Nevíš jak? Na to najdem. Headshot. Čekaj, jen vyplejt vám náboje. Jezus, si malinka nemá hlavu. A ty nemáš ruku? Aha, a do prdele, soráč. A-o. A. Ohni ženská. Žiši. Kam pak lezete na Omaga, help me. Kde seš, tamhle? Jak debil, vole. No, já si dítnu, vole. Nikdo mi nechce na pomoc. Ty spustil ten alarm, co? Jo. Ale omylem. Já nechtěl. Vlastně, poté. Vyskočím si na auto. Kryju tě taky, jo? Tak pojď, já jdu k tobě. A jdu si krýt na zem. Asi už je po nich. Ještě jedna. Hell, smoker, někde byl smoker. Čum na to, spadl. Ale kam? Nejvo, to mě můj. Aha. Svizlej. Nemyslím. Čum, a kde jsou schody nahoru? Pojď. Jo, tak jdem. Sakra. Jak jdu koácha, ta kouče. Tak ani nejser, on nám taky nenechává. Ty nejlepší. Já jdu tím bytem. A se jenom kouknu, kdo mi napsal. Krásná koupelna, tam bych si rád sprchoval. Se jenom kouknu, kdo mi napsal. A kdo to asi bydlí? Jaký hlupák. Ach jo, to já nevím. Tak jsme zpátky, já se mluvám za výpadek. Už se to nebude opakovat, snad. Půj, pojď, to z pětrek úplně zařízlí, ty tanga. Kde? Podívej aha. Se. Úplně jak má zařízlí, fuj. Tanga. Pojď, musíme tím bytem to obejít. Aspoň víme, kudy jít. Hele, Rik je záchod, já už jsem dlouho nemočil. Tak máš šanci. Musíme jít oknem, nebo? Jo? Vidíš, já jsem na to přišel. Ty jsi přišel dobře na ty schody. Mhm. Taková tady ta... Tvoje čum na to, jo? Jo. A ale... teďka malýma. No, ale čum, jak se tam zase dostanem? Tady. Kudy? No, tady je cestička. Jo? Jo, tudy. Fuj, on tam blije. Ach jo, já už nemám náboje. Používej ty malý. Teď jo. Máš dvě? Jo, na jednu. A já mám dvě. No, to je hrozně dobrý. Ale jsou nekoneční. Tam je něco dole. Další pistolka. Ej, a to je to zlepšení. Jo? Čum. Tohle jim úplně roztříští mozky. Aha. Teď další sniperka. Takže dolem. Heh. Ach, a to tam zapálil. Ne, já. Ne, oh ne, shit. Já. Oh shit, help me. Jasně, jsem tu. Čum, taková zelená voda. Tam se určitě koupaj. Ne, do ty určitě chčijou. A nebo blijou. Aha, help me. A dík. A se stává. Hej, vyhodíš, když na tebe skočí Hunter, tak ho odstrč. Žiši, jaký fíla zase. Já se prostě... Soráč, ale... Ty jsi úplně jak jeho dvojče, pa. No, určitě. Fuj. Aha, help me. Ty vole, kdo mi pomůže? Jsem tu parosmích, nebo co? Já jsem šel dopředu. No. Vykoupám se. Jsem jich tam hodně.
To je, než se zvedneš, kámo, máš po hlavě. Ve velkým, kdy ti chtějí hlavně sežrat mozek. A tadyhle nevím, co ti chtějí sežrat. Ne, tam hlavně, oni tě chtějí jen sežrat ve velkým, kdy chtějí to tvoje maso. Tak jasně. A tím pak musíš zničit. Fuj, viděl jsi tak, jak to jakoby pomoct, z něj úplně vytékalo. Tak pojď, jdem tudy. Tohle to vypadá jako hraničeně, hej, tam je nahoru. Bum, bum, bum. Ty vole, charger, kde? Kde charger? Ty vole, já mu ulomil úplně nohy. Si to zasloužil. Tak jdem nahoru po kapce. Masakra. Oh shit. Hej, tam je něco. Aha. Ty ve, kdo ho zabil? Já. To byl můj kamarád. Ne, hej. Aha, soráč. Hej, šup, rychle sem, hle. Rychle. Ze mě ti srandu. Už druhou hordu si přivolal. A co? Aspoň jich zabijeme víc. A v hodnocení budeme mít lepší kritik. Že jsme jich zabili víc. No. Že jsme zabili. Já si tu nabijím zbraně. Smoker, smoker. Jako nějakej čočoch. Hej, ochraň se. Oživ se. Jasně. Že jsem byl asi vepředu, ošetřil jsem tam tu kilo. Ona mě nechce ošetřit. Jo, už jsem si myslel. Že se na mě vykašle. Já chci dát prášky, vlastně kolo. Tak můžem. Nyní já dal lékařku Kováškovi. Jsi měl dát mě, ne? A jde dal lékařku, já dal ten. A jedno. Vlastně. Divo, já ho chtěl zabít. A hej, čum, a rychle máme rovnou lékárničky. Musíme zavřít. Dělej, Ročlindo. Já se nechám sniper. A hej, hej, kdo má největší kritik? No, a Zendrix. Jsem já, no. Poslední. Jsem druhej, no. Ty aspoň se dal 1000 a já dostal pro 200. Nic se z toho nedělej. Hej, zase druhej. Tak jako až 13, no ty, a ty 10. Hej, vy máte zr... to věděl, rozhodně. Já se jdu ošetřit. Poslední. Ne, čekej, oni už vzali všechny lékárničky, jak se neošetřím. Hej, co je tohleto? Nefilo, vem si tady tu pistolky, no. Mám si nechat tuhle tu, která je odrovná na tu jednu ránu? Zase nějaký feel, ty vole. Já ti na to nebudu reagovat, ale. Jo. Víte, to je jasný. Já tu neodstřelu sniperku. Hej, ty máš sniperku, kde? Kde jsi vzal? Já mám ještě z minulýho. Co máš? A ještě mám 9 nábojnic, jak je tam úplně roztříští. Tak to jsi šťastný kluk. Tu máte. Hej, může mít. Ne, tak jakou máš ty? A mám brokovnici, nebo co? Co je roztříští hned? Když sniperka je lepší, ale... Tak asi nechám. Ne, já chci tu sniperku. Už mi zavíráš. Ale. To je jako v zábavním parku, oni nevědí, co se kde děje. Ši, tak už umřeš nebo co? Nechtějí zemřít. Čum, boomer, jo? Nech mi ho. Aha, on někam no, zabije. Ještě zdrhne. To je blbej. Tlouštík. Ej, ach jo. Čum na to. Ten kulák, ten má právě tu sniperku. Jako já. Ježiši ročili. Zabila. Ej. A. Ej, co po mě střílíš, když jsem tě zachránil? Já jsem šťastný burák, jo. Burák, jo. No, burák. Čum na to.
Ten je blbej. Nic si z toho nedělej. Už se tak narodil. Nebo byl tak infikovaný. Držte se mimo dosahu střelby. A co já za to můžu, že vystřílíte? Vlezu před pistole. Úplně pic, pic. Mhm. Si možná vemu taky. Prášky. Čo já slyším? Toho. Debila, aha. Jde po mě, jde po mě. Aha. Teďka na tebe skočím. Ej. Jestli si vemu taky brokáňu. Charger! Teďka celý zaplot. Jak jsi myslel? Takže já ninja ho zabil. Jsi hajzl. Žiši já do nich, hej, bankomat vyberem si, ne? Mhm. Elektronika nejde. Jde. Všichni opustili město. Ne, jo, čum, jde? Vidíš, jak tu svítí světla? Ty seš, já zrovna vystřelím a už ho vidím, pe, se z něho kouří. To máš blbý. Kámoše. Čo má to ty vás? Zase jockey. Tam ten cíl je pozdě, myslím, že je na tým matr. Já slyším smoke račům, tamhle. Ha. Ty vaj, jak to? Vždyť já ho měl zabít, vole. Bystro, jdem dovnitř. Čum, headshot. Se ke mně taky blížíš, ale dostane. Co přece headshot? Jim odstřeluju headky. A jaky? Je to zábavný. Další prášky, tak to si vezmu. Dík. Paralen. Hele, já mám ohnivý tohle. Jo, já mám zase tu paní bombu. Čo mám? Zápalku. Mám ohnivý. Ty jsi tím prošel našemu se z těch zombíků? No. Vnitř byly dva. Jdeš? Jo, tak jdeš si něco koupit, nebo ne? Já ti říkám, že na jméno Fila neslyším. To nevím, určitě máte tak úplně stejný hlas. No, určitě. Čum, kdo to byl? Hej, čum na to, jdem si zahrát. Jo, ko se střelíme. Hej, lol. A co vyhraju? Nevím. Proč nepadaj? Co jsme vyhráli? Nic. Sakra. Teď se zahráme další hru, kdo se střílí víc zombíků. A nebo kdo zapálí více zombíků. Beru to, kdo se střílí. Jak je publika. Fuj, ta čuně. Aha, už tak všichni hoří. Dobře, jen tak. A hoda. Já si jdu ještě zahrát. Jo, se střelil. Tak v pohodě, jsou tu pistolky, je tu i ta snajperka. Tak. Ale to už mám já. No to je teda nejlepší. To je tak úplně silná, jak něco. A má víc nábojů. To je ta nejlepší. Snajperka. Ebo co to je, ale je to prostě dobrý. Nejlepší snajperka, co může být. Myslíš, já jich na testu. Čum na to klauna. Čum, já slyšel jockeyho. Aha, au. Pomož mi. Bum.
Kdo mě bouchl? Tatáč. Ne, ne. No, ne, ne, ne. Co? Cílo, počkej, já tě mám ošetřit. Ši. Nehýbej se. Já ti říkám, že na jméno Fíla neslyším. Kolik ti to mám říkat? Kolikrát? Aha, tak pojďme. Hej, motorovka. Mám si ji vzít? Ne, to je jedno. Ne, nechám si ty pistolky. Tady jsou plešáci. No, další hračka. Fíle, tady máš další hračku. Katana, vole. Ne, tady. Čekej, tamhle spider. Čum na to, kyselina. To zase bude mít zahřízlý spodňáry. Jo, a je otočená zadkem na nás. Fuj. Co? Teďka zase. Jdeš? Dobře. Pistolky nic. Ty mám prášky. Ježiš, já jsem je střelil. Uhni pílo a vemu kanistr. Já se fakt odpojím. Bomba. No, hrozně štipný. Tak pojďte zombíci, pojďte se na nás. Jak si tam ještě opíral tu zeď? Co se tu flákáš? To ti se chceš prát, jo? Jo, máš si vyhnout toxické ty kyseliny. Si hraj ze snapérku, to mám taky. A ještě líp. Já jsem jich zabil nejvíc. A bomre můj. A já zabil smoker. Radši jo, to si děláš srandu. Tak jdeš do západního parku nebo ne? No tak. Tak nevím. Ježiši, kdo ho zastřelil? Půjdem na koho to čel. Ty vole, já. Fuj. Já to nečekal. Hele, klau. Já vím. Víš, co je nejlepší ustřelit klaunovi hlavu. Ty vole, boomer. A joky, jako že by mi někdo pomohl, nebo jsem to jenom pro legraci. Co? Jděte pryč od něj! Podívej se! Já ti dám... No už zase, ty vole. Ty budeš potřebovat víc. Prostě střílem naslepo. Oni jdou hlavně na mě, ale. Že jsi byl jako první. Ne, protože jsem byl pozvracen. Já taky. Tak tě asi víc. Chceš asi víc atraktivní. No. Co? Jedeme si na vláčka. Ne. Prosím, táta mi to nikdy nedovolí. Tak to si měl blbý dětství. Den nemáme na to penízky. Hele, šipka tam. Dive, já jsem tě střelil, ty debil. A potřebuju lékárničku. Já jsem ti dal prášky. No, ty si myslíš, že mi pomůžou? Mám novou. Ne, nemám.
Jak už hoří. Lékárničky. Asi vemu, no. Prášky, tady je lékárnička. Proč bys mi ji šlohoval? Co? Co na to? Ach jo. Zase ho zabil někdo. Tady je žebřík nahoru. A ty jdeš do toho smradu, jo? Klaun! Nesnáším klauny. Taky. Ale a je tank. To je hajzl. Jde na půl, utíkej. Já se... To tu laguje malinko. Žeši, kdo mě bouchá? No, seš ty. Já vím. On je teďka odhodí tank. Co je to? Či ten je někdo sakra to, ne? Já ho zabil, já zabil tanka. Ty ti to říkáš, že do mě asi půl hodiny, když jim ti máhle pistolíkama. A proč jdeš jako první, když máš nejméně HP? Jsem měl nejít. Teď máš nejméně. Tak až najdu lékárničku, jak ti řeknu. Jo. A možná ji použiju. Možná ji použiju na sobě, ale tak. To se zkus koupit. Se budu střelit do hlavy. Jo, mě to neublíží, já mám ocelovou. No. Čum tadyhle. Je malinko. A jdem snajprovat. A že jo, veď? Tak se bude dobře snajprovat. Takový hippíc. Ale tam hodím prostě ty vole. Čum, já jsem si zapnul to přiblížení, koukal jsem jinam, najednou se otočím a tam byl ten. Hej, klov zajde. Svezem se. Uí, uí. A? Kouzačky. Uí, uí, uí. Chybí jim trochu vody. A byla to švana, teďka zase nahoru. Tak zpátky, víš to? Aha. Plání nejde, víš. No ne, tak. Wow. Tam se jeden dává svačů. Já se taky snažil sklouznout. Uí. Bude to 10 babek, prosím. No nic, vezmu si je sám. Ty prosím, kdo ještě naše kámoše, to se nedělá. Fuj, ty čuně. Ho zabiju a ty tam. Díky. Jo, já tě. Hej, tak. Kámošem, ty kámoše, ty tělo tam. Tak čekej, stůj tu. Nikam nechoď. To je nic tu není. Pojďme se k kabinek nejde. Musíme nahoru. Jak je napadlo. Ty ve, já nevím, aha. Jak mám. Tak čekaj, já jdu první, ne? Seš pomalé jak hovno. Počkej, stůj. Já hlídám vchod, ty vyšel z domnice. Díky, jdu, Rosy. No. Rigle, Rigle, můžeš jenom říkat díky. Ty si nevykáme. OK. Já jsem chtěl zbořit. No, dobře, jo. Pic. Bum. Bum. A tamhle. Ti chci zvracet. Ach jo. Tam jsou další. Oh my god. To je malý. Mám tam hodit bombičku? A něco zabije? Paní bombu? No. Jo. Bude se snajprovat. Ne, čekej. My máme zapnout proud. Dík. Kde? Jo, počkej, někde se mi to teď ukázalo.
Máme zapnout prout. Ale kde? Čekaj, dostaňte se rychle. Máte prout. Tak pojď, skočíme si. Ale kde ho máme zapnout? Mě to ukazovalo nikam sem. Jo, tudy. Kde? Aha. Tady. Jo, zapněte prout, aby se otevřela brána. Ty vole. Ty si zapl kolotoč. Tak tam tu paň bombu se měl hodit spíš teď. Vypnout kolotoč. Musíme ho vypnout. Já ho vypnu. Se tam o, smoker. Jak se tam máme asi dostat? Ve my nejsme Spidermani. Musí být tady někde díra v plotu. Ty ve, ale on ne, to sem bude furt lákat celou dobu, dokud ho nevypnám. Čekaj, já to zkusím. To si venkem? No, didio, já to zkusím obejít. Jdu s tebou. A čup. Jsou tu hodně cizích lidí a já nemůžu. Já se nemám bavit cizími lidmi. Ne, ale nejde to, nejde to. Když tak mám po nich vytáhnout bouchačku. Jo, já už vím. Kámo, proč mě to nenapadlo hned. Co? On za mnou už asi vím. No. Co teď? Teďka si musíme tudy tou škvírou. Aha. Rychle nějaká škvíra. Pojď sem, zabijíme. Ty vole, čarodějka. Já nechtěl, já nechtěl. Spitr. Hey, help me. A tam mám kyselinu, ale ok. Ve, já netušil, že to čarodějka. A tam hodím zápalku. Už se vypl? Jo. Uf, teďka nestříháme zbytek zombíků. Klaun. Klauni vydrží toho hodně. Protože nejsou tak zábavní. Tak nějak. Asi tak. Ale furt tu něco hraje. Tak. Já mám ty vole, kdo mě furt bouchá. Jaký hajzl. No ale víš, jaký už mám malý HP? No, potřebujete lékárničku. Další další sražení na zem znamená smrt. Teď na prašky, ty to potřebuješ víc. To jo. A pojď. Další sražení na zem, ale znamená smrt. Prášky ti to trčou. Čum, joky. Tak smoukne. Kurík. Jediný místo je tu do toho tunelu, anebo ven. No lásky. Tunel, pojď do toho tunelu lásky. Jo, dostaň se do ukrytu. Konečně, doufám, že tu jsou i lékárničky. Jo, jsou no, tam. Jsem třetí. Jsem třetí, no. Se stane. Jsem první. Jo, třetí, já jsem mu dal největší kritik, no. Jsi vždycky nejlepší. Tak skoro vždycky. O, no, tak víš co, lovec čarodejnic, ale mále mě taky dala, takže. Já ani ne, já jsem se k ní nedostal. A vidíš. Víš, jsi žroutí na záchranky. No, ty mi vemeš tu poslední. No. Jsi chtěl? Ne. Ne? No, tak super. Si nechám tu snajterku. No já taky, víš co, s tím přiblížením je to nejlepší.
Já mám 30 nábojů a 180. Čekaj, 30 mi vystřelí monstrus. A se nechám sniper. Nějaký. Jdeme? Do tunelu lásky. Je láska. To je tak romantický. To je tak romantický. Půjdeme tam spolu. A ročujeme holka. To je tak romantický, nechytíme se za ruku. Jasně, no, ty by ten šlo. Tak já ti do ní střelím a ty se ohneš a víš co. Chceš ošetřit? Nebo ne, nebo jo. Labuťka. Hej, my pojedeme, labutí. To je taková romantika. Klauni. Co tu asi tihleti dělali, zombíci? Určitě se tu nedrželi za ruku. Čekej, je tam kouř, až kouř pomine. No, víš, kolik tam je. Aha. Máš něco, co bychom tam mohli hodit? Ne, ne. Chceš ho šetřit, nebo ne? Jo. Já na skrýv. Viděl jsi, jak se skrčil a jak tobě taky? Spítrno, skvělý. Můj kamarád, o, zase kouč. Jo, jak se tam oni jenom v té kyselince blátí. Pojdeme. To vypadalo jako zvrat. Ty vole, já jsem ho, já chtěl ustřelit palici a ty se tam vecpeš. Instinct. Jsi hajzl. Vidím zombíka kill. A tady bude asi velký padlajs. Jo, lékárnička, ty jsi hajzl. A když uvidíš mámu, že je převlečená za zombíka, tak co? Tak se jí zeptám, mami, jsi zombí? No. Ty vole, help me. Dobrý. Takže vlastně vyrušujeme od jeho milostních. Čum, jak tam ležel? Ulejváci jedni. Mm-hmm. A teďka se ty ulejváci ženou na nás. A jako... Náboje, grot, beru. Ten kouč, to je hajzo. Ty ve, kdo zavírá? Jsou tu dvě cestičky, tamhle zbořená labuťka. A je to zavřený. A tam jsou ty nahoru schody, takže tam půjdem tou druhou. Je. Není tou druhou. Já ale vím, ale... Zender X zabil. To jsem zabil. Tak, můžeme jít dál. Doufejme, tady je... Já jsem sniperku na ty odstřelil. Čum na ty lachtany. Já jim nevěřím, že se tam jen povaluju. To jdeš nahoru nebo ne? Ne, já jdu domů. Ach jo, tak čau. Tak čau, a já se odpojím ze hry. Ne. No vidíš. No vlastně mu to dělat nechce. Bumerka. To byl bumerokrač. Já dělej ročlí, seš večekáš, že tě někdo pochválí za to, že tam stojíš nebo co. Když já tě střelím mezi oči. Já jí tam fakt střelil. Ty blba. A to byla boomerka. Boomerka. Já vím. Boomerka neexistuje. Jo, to byl boomerak, radši holka. Boomerka. A už měli malý boomer lata? Jsi měl malý boomer le? Čum, ne. Díra. Ne, čekej, nejdříve se střelíme. Pojď, sniperkou přiblížíme. Pec. Jsou stejně blbí, oni by sem nevylezli. To nevím. Je za náma radši za a jo, oni sem vylezou. Jdem tam? Ne, čekej. Bacha, je tam kyselina, tak teď ne. Čoký teda antr. Kde? Kdo ho zabil?
Tak skáčeme dolů, nebo dole, tak je poslední, tak je babička. Mhm, a zrovna na mě Joki. To je Hunter. Aha, ne, Joki. To byl Joki, Hunter pozná, že máš to oblečení. A nebo že tě svalí na zem a šahá ti na obličeje jak, jako gay. A Joki ti jenom sedne na... Ty vole. O se stane. Hej, takhle rychle... Ale tomu to neublížilo, dobře. Takhle rychle jsme ji zabili, jo. Tak tam musela být světovaná hodně. Hele, díra. Všude jsou díry. Život je tak krátkej. Hej, známe se, ne? Jak tam fetují, ne úplně? Čuňata. Nemáte ani na pořádnej fet. Hej, Hunter, kdo ho zabil? Huntíka. Bacha, bacha, bacha! Omega, já za to nemůžu, že tenhle ten svaloušek Arnold Schwarzenegger se na mě vrhl. Jednou rukou Schwarzeneggera a druhou patou. Aha, takže musíme jít zase druhou, takže já jdu za tebou. Já jsem tu slyšel vrtulník, nebo co? Bacha, skáčou ze zhora. Oh, to jsou parkouristi. Myslíš, že by nás to naučili? Myslím, že ne. La la la. To zápalka. Lékárničky. Já už jsem si ji vzal. Já jsem si ji chtěl nechat jenom... Ale otvor. Jenom pro sebe. Ty zlobidlo. Čum na to. Hojzlové. Hunter, jo? He. Mrtvej. Kuk na točku. Čum, vylepšeníčka. Ne, ale já chci tu lékárničku, takže vylepšení dejte někdo jiný. Lékárnička je čí, vole. Jo, kdo by ti vzal? Jo. A já, jo, už mám. Ne, dej tak si ho vem to. Čum, charger, jo? Ty jsi zabil chargera. Co tam dělaj? Oni neví. Hej. Oni... Pojď se podívat. Co? Co se mi způsobil týhletý. Já jen střel do hlavy, to se mi rozerval páteř, tělo. Kde? Aha, hej, to je krutý. Jsem mi střelil jen jednou do hlavy. To se stává. Já jsem jim teďka ulomil všechno. To se stane. Čo, já někoho to slyším. Já slyším Smoker nebo někoho. Že jo, viď? Dívej se na sebe. Tak já ji zapnu. No, ty. No, vole. Tak vole. Tak proč ji máme zapínat? Aha. Proč ji máme zapínat, když ji pak máme vypnout? Já toho měl tohleto. Co? Tady, ty mříže. A jo, tak pojď. A Rick si stejně nahoru. Žum, žum, žum. Je clown. Žum, žum. Ani se neopovažuji. A já jedu po atrakci, mě to hrozně baví. Máme zastavit Boom. Atrakci. Mám už jenom jeden explozivní náboj. Já mám tu zapalku. Ty vole, a tank se na nás řídí. Tanky. Hunter! Ty vole, já spadl dolů. Jak debil, vole. Jak debil, tu umírám. Na pomoc. To je v pohodě, už je mi fajn. No a mě ne.
Já už se oživuju. Zase vyhrám já. Chceš pomoct? Jo. No, už jsem na zemi. Díky. Vek, do mě furt jde ze zadu. Jaký harant. Tak se oživ. My jsme jediný kingové týmu, musíme se oživit jenom my. Tady tě zase živřík. Dělej, oživ se. Jo, už seš. Živ jsem. Oni asi věděli, že spadnem. Oje. Tak asi podpůl žebříku. Musíme vypnout alarm. Já vím. A ten je tamhle, takže to musíme celý projít. Tak pojď. Žiž, já už nemám náboje. Ale kulachu zase nedělej. Jo, vidí, jak úplně dělá, že mu něco je. Přesně. Já vás budu krýt, Rigleocu. No a kvůli němu, teďka je na nás úplně dole horda. A vás kryju ze zhora. Kulach úplně autobolí, ty pak. No a díky kulachu, že jsem musel takhle simulovat. Jí to zatím vypnout. Tak jo. Pokusím se. Tak dělejte, pojďte. Už lezou nahoru. Jo, už vezli nahoru. Ty vole. Z tebe se jich sebíhaj. Já vím. Hustý, jak jsem chtěnej. Ty vole, no charger, ten mi tu chyběl. Naštěstí už je kill. Já ho jdu vypnout. Žiši. No, já už jsem dole. Vypadá to, že naši milí kamarády to pak nezajímá. No a já se taky se snažil k tobě. A já vím, já nemluvím o tobě. Aha. Já mluvím o tam těch debilů. No, už neoživuju. Já tě oživuju. Tve, tak kdo ho vypne? A kudy se tam dá jít? Tudy, pojď. Když už mě... No, zase kouč, hej, necháme ho tam. Jo. A co se žerou? Hele, a už stejně za chvíli umřu. Ať se ho tam skopou. Jo, musím jít pořád nahoru. Čum, já za chvilku jsem na zemi. Už jsem na zemi. Hej, vypni ho! Nemůžu tě takhle nechat. Ježiši, dělej, jdi. Ok. Já jsem nesmrtelný. No, zatím. Ještě mi chybí, že jednou umřu a je po mně. No já zase jsem zrovna spadl díl a rychle vypnu. Já nevím, já. Musíš jít pořád nahoru. To je kravina. Beru s sebou sebou. Musíme ho vypnout. Či byste nám pomohli, Elis a takhle? Teda ročili. Oni myslí jenom na no, nás. Tamhle. Hotovo. Hotovo. Okr! Já už jsem ho zabil. Pan bomba. No tak jí hoď. Hodí kamkoliv. Hele, Ročili nám úplně umřela. A já už taky. Zbýváš ty. No já už jsem taky, nevím proč. Jsme všichni mrtví. Se stane. Zrovna jsme ho vypli, no. A už to opakovat nebudu. Stop. No je tak, díky, že jste se dívali a čau, u dalšího videa.